Tschüss, ich bin grad. Dneska tady mám došivý kos Magic Craftu smaky. Čusík. Jak já říct, zase dobrodružně, jak bohá, to je hrozný. Lidi, dneska jsme zase zpátky v tom dungeonu, co jsme byli teďko před, vlastně před minulým díle, mám takový dojem. A vlastně půjdeme teďko do nějakých těch nižších pater, protože jsme tady teda to ukončili, tady jak byl ten drak, jo. Dobře, taky už se tohle něco děje, takže já už bych měl asi jít dolů. O, diamant. Jdem se to vrhnout, lidi. Jo, diamanty BRT potřebujeme. Pavouci. Lidi, určitě nezapomeňte hodit like, samozřejmě když Endermite, který nemůžete zabít, to je super. Když tady bude 800 likeů, bude to super, a jinak co to tady maky, prosím tě. To já ne, to už tady bylo, jo, já jsem to ještě neviděla. Pozor, goblin. Ne, to je obří. A jak tam jsou trošku světlo, tam je. Wow, a to, ten zvuk od té vody, to je hodně hustý. A tak aspoň máme vstup do nějaký kejvky, super. O, poťák na regeneraci a vlastně nic. O, počkej, maky. No, jídlo. Proč to hoří? Ne, drak. No, když říkám, proč to hoří? Čum, to je von, to je ten zmetek náš. Náš? Jo, to je tam ten náš drak. To není on ten tady, on tady, čum na to. To není ten náš. Já myslím, že jo. To je ten druhý, co byl tady. Jo, počkejte, tak ten, aha, vidíte lidi, já si myslím, že to je ten náš, ne, ale čuš, jak to tam ničí. Oni tady jsou, že jo, dobře. Mám takový blbej dojem, že dneska bude mít asi evidentně, jo. Jo. Stalo se ze mě prej KFC pomocí draka. Paráda, tak to bychom měli krásný úvod lidi, takže doufám, že jste velmi rádi. Tohle to bylo velmi dobré. OK, no nicméně, já si... Já furt tomu... hořím, proč furt hořím, když už jsem ve vodě? To vůbec nevím, teleport, tak, já musím tady zpátky. Ale pěkně debilně se mi jako kouká, musím říct. Jo? Jo. Ale jakože, co si budem? Ale proč jsou tady ty draci tak agresivní? Já taky všiml nevím. Všiml jsi z toho? Jo. Nicméně, já bych si myslím, že bychom měli jít asi níž někam. Dobře. A někdo tady po nás střílí. OK, skeleton, pak je pomoc. Je to jak nějaká kostnice. Aha, tady máš i hlavy. Je, mám nějaký zase, do, samozřejmě věci, poťák na regeneraci. Tak tyhle ty věci třeba jako reálně vůbec jako nechci, tady vyházím. Protože, sorry, jako kdo by tyhle ty věci chtěl sbírat, protože to tam zničil ten drak, že jo? No jasný. O, mám nějaký, mám něco z nějakýho... Ten žlutý creeper mi neublíží, že ne? Ne, to je support. To je kámoš. Dobře. Ten vlastně jde po těch stvůrách taky. On ti prostě pomáhá. On jde po něm. Když má, tak můžeš až umřít. Dobrý. Já jsem chtěla tu čestku. Čestku? Jo. Maky... No? Proč jdeš rovnou nejdřív po čestce a místo toho, aby si mi pomohla nejdřív vyzabíjet? Čestka je přednější. To teda nevím. Dík Maky, že kdy mě zabil, nebo nezabil, zapálil. Já ne. Proč zdrháš? Poč mi nepomůžeš? Jo, hele, já no, dík, já jsem mrtvej zase. Vidíš, co děláš? To... Co? Začalo tady úplně mega bouchat. No, nevím, já vím, no místo toho, kdyby jsme tam porazili ty skeletony, tak by to bylo lepší. Ale houby. Takže teleport. Ty si neumíš poradit, je hrozný. Dobře, já to mám ve vzduchu, takže super. Kam jsem se to dostala? Mám takový dojem, že ty jsi asi narazila na nějakou jednu z pastí v tom dungeonu, že ty jsi to otevřela čestkou, to všechno zničilo. Jo, byl tam diamant. Ale mám ho. Dobře, tak to je hlavní, že máš diamant. Ale myslím, že to zabil toho skeletona, co tady byl a co se mnou s ním bojoval. Proč tady jsou samý pavučiny? Logicky, že tam asi bude něco s pavoukama. To jsou ty marňavý, ale jako fakt jako všude. No. A čestka. Asi s pavoukama, a nicméně dole, myslím, že tam je vstup tamhle dole. Myslím, že asi bude vstup do další části dungeonu. Aha. No aha, oni jsou fakt všude. Úplně všude. Beru si strenčku. Jo, to bych si taky mohl říct, ale tamhle čestka, v čestce... máš kafe? No jasný. A tady je další čestka. Dobře, tak jsem si vzal kafe. Jídlo. Hele, máš tady ten další... Regeneration. Štít? Jo. A ten nepotřebuji, ručku mám. Dobře. No dobře, tak myslím já si dám... Myslím si, že tady to už dá nepovede. Já si dám kafe.
Nebo sem to vede maximálně. Kafe mi hodilo speed a haste. Dobře. Tady nic... Jsem naspeedovaný, můžu to projít. To jsou normálně ty. No počkej, není něco vevnitř. Tam jsou rakve udělaný. No, jestli není náhodou něco ne. Pod tím, jakože tam třeba náhodou něco ukryly jejich věci. Ne, vědomě, ne. Tak musíme tím pádem jít asi někudy jinudy, protože tady tudy to teda nikam nevede. No jasně. Ono by to mělo vést někam dolů. Jenže tady máme ale draka, no. Tak to bude trošku jako obtížný asi. Nevšímej si ho, běž dál. No ale to dál nevede. No ale tady jsou ještě další strany, jestli si z toho nevšímej. A jo, tady jsme nebyli. Tak jo, tak běž. Proč mě jako necháváš, jako bojuj si s ním? Bojuj s ním ne. Taky ty. Vždyť v pohodě. Na dva hejty, vážně, děláš se legraci. A tady máš další. A jo, pozor, tady jsou ty, no, to není moc dobrý. Takže to musíme zničit. Dobrý. Už se to spavnuje. Další, zničený. Maky si hraje s kamarádama. Jo. Samozřejmě. Sváně, kolik to dává damage, protože vůbec... Tady už nic není. Nechci jim říkat, ale tady fakt nic není. To je škoda, co? No, celkem jo. Tím pádem jako... Počkej, ty mi přijdeš, to je zavalený. Jo, Maky, podzem. Podzem. Už běžím. Tady to bylo zavalený jenom. Aha. To bylo zavalený, no chápeme. Pojď nahoru. Jo, počkej, my jsme v týhletý, zase v dalším jiném dungeonu jsme lidi. No, to je v té věži. Jo, máme... co to je? Mana Steel Ingot, to známe, to berem. Jsem celá diamantová. Ber ten diamant, prosím. A nějaký ten curding, nevím, co to je. Jo, to je něco s těma, jak se to jmenuje, krysama. Nějaký ten mod. Aha. Můžeme jít ještě níž, tam taky další čestka, nebo ještě vejš, vím, že většinou nahoře bývá ten nejvyšší loot, Maky. No, vždyť tam jsem byla. Ty jsi byla úplně nahoře? No, tak bylo to venku. Aha. Dobře, tak to já jsem tam nebyl právě, ale tak můžeme jít sem, no. A bylo tam tohleto právě, jak jsi si říkal, že to je nějaký ten quest. Jo? Pavouk! Taky mám pavouka. To je ten mrňák, hnusnej. Počkej, tak ty pavouci jsou docela dost na prd, ty krásou dobrý poison mi to hodilo. Mě taky. Dobrý, tak. A tady máš zabitý. Právě... Jo, vždyť tady jsem... Já jsem sem čuměla, že jo, odsaď. Tam je ten drák a já jsem sem čuměla sem. Jo? Jo. Ty krásu, musím říct, že ten silver sword je docela dost dobrý teda. Ten ti potom jaký asi taky uděláme. Jo. Hele, máme tady nějaký ingoty. A je to jakože... A ty jdeš nahoru nebo dolů? Nahoru. Já jsem dole. Dobře, no tak já tady jsem našel teda nějaký ingoty, které jsou jakože z... Jakože z krve upírů. Jo, nechci nic říkat, ale všichni se tady strašně teleportují a já chcípnu. Dobře, tak já jdu dolů. Protože tady jsou ty mrňáci fialoví zase. Víš, který myslím. Jo, tak běž nahoru. Jich tu nikdo není? No, protože jsem jim zabila, ne? Aha. Ježišmarja. Pardon, no. Tak poison už nebude. Dobrý. Už tady nikdo není? Ne. Co to je za zvuk? To vůbec nevím. Slyšíš to? Co to je? Já nevím, co to je? To je tady dole, podle mě. Já si taky myslím. No počkej, já se musím teda najíst. Já sem se nedostaneš, ale dolů. No buď to bude dole, anebo mi přijde, že by to mohl být boss právě z té věže, jenže to bývá úplně nahoře. Ale mě to je pod náma. Jo, je to pod náma. Co to je? To je boss z věže, no? Ale proč je dole, to mi teda řekni. Já nemám žádný šípy. A já nemůžu otevřít čestku? Zkusí otevřít? Já právě mi taky nešla. To je bait, lidi. Oni nás obejtli. Já bachám. Ale tak tam skočíme a... Chceš si zbytečně ubrat životy? Mohli bychom ho porazit, většinou u toho bosse právě bývá ten nejlepší loot? No to já neříkám, že ho nechci porazit, ale nechci tam skočit a zabít se. Jo, to tomu rozumím, no. Tak uděj schody.
Víš, já mám tady pod sebou plošinu. Dobrý, už tam jsem. OK. Chceš teda najím? Teda nejsem pořádně, protože jsou tam zombíky, takže zombíky neřík zabiju. Jasný. Hele, tak já si vezmu regeneration poťák. A vezmu si strenčku, co jsme tady taky získali, a já jdu na ně. Já jsem jenom zmetku. Jsem tam u něj. Já za... To je Tower Golem, jasný. O, jo, to je ta zóna, to je, aha, tak my jsme se taky dostali i do té zóny, kam jsem přesně... Nechtěl? No, už jsem mrtvej, ne, že nechtěl, ale je to tam hodně těžký, takže to bude hodně dneska zajímavý. Maminko! Věřte mi lidi, bude to fakt těžký. Já nevím, že mám, tady mám hrob, dobrý. Tak, jdu ti pomoct. Maky se drží! Teda do té doby, než to se to přiblíží ke mně, tak už je to pak blbý. Věřím ti, Maky, dáš to. Dobrý, já jsem to tady vyzabíjel. Maky na tady úplně shiftuje. Co to je za tu, za lopatu? To je hustá. Goblin Mace, co to je? Za sebou to je. Parchante! Hele, tady je ten boss, tak já ho dodělám, jo? Jo, a nechci nic říkat, ale je tady asi ten vodní. Jako vážně? No něco mě táhlo, jakoby k němu. Do prčice co mi skeletu, nic. Tady všechno hoří! Srdčka. Maky, prorazil jsem bose, pro info. Jo. A padly z něj diamanty, nechceš je vzít? Jo. Vem je. A budem pozor za tebou, goblin zase. Budeme vylutit nahoře teda tu jeho čestku, protože to fakt jako berem. Když tak můžeš to tady rozsvítit. Ano. Já už nemám totiž když pět. Možná to je tady to? Je to tady ta čestka? Je to tahle ta čestka. Dobře, tak zníš to tam, prosím tě, já už nemám ani to, nemám, mám krumpáč, no ale na jedno vykopání maximálně. Ty zhební, ty zmetku. No prostě jak jsem říkal, no když půjdete prostě čím dál tím víc dolů, tak to je čím dál tím víc těžší a... Pak prostě jako rypno, já ti jdu pomoct. Tak, osvětlit. Hele, manuskript. Maky, jdu k tobě. Zadělej to něčím. Jednoduše, už na to kašlem. Oh, ten chestplate? A Swarmer Launcher? To co je? Já si dám věci do toho. Jo. Jo, a tyčka, která má na sobě knockback 5, no tak to je fakt super. Tady ten upgrade miner, tak ten brát sebou nebudem, protože máme nahoře dva. Aha. Jinak koukej, Maky, co mám za armor na sobě. Mě někdo stříhí, nějaký dement, boha. Můžeš mít pokoj konečně. Tak, už se nebudete tady. Jo, dobrý, tak budete možná, no. Maky, pojď to vyzabíjet nejdřív. No teď jo, boha, ale ono se to tady furt spawnuje. Já jsem to právě teďko tam zničil a tím, jak jsem to zničil, tak najednou se začaly spawnovat zase znova. Jo, protože tamhle se spawnujou, víš. Bože, odkuď. Jo, vidím to. Hele, běž spod se, kde seš? Mrtvej. A bože můj. Tak. Zničím to. Mám to, je to zničený, no, povídej. Mám tady nějakýho bose, malýho. Bose? A jo, Lancelot the Hollow. Vše po něm. Je, ne, co jste ta pijavice podělaná. Kurňa, to mám na ksichtu, dobrý. Šmarja, já nic nevidím. Vypadni ode mě! Dobrý. Už vidím. Asi jsou vyzabíjený. Jo, ale vidím to, co tě to táhne. Vidíš to? Mě zajímá, co to je. Tamhle to lidi vidíte to. Že jestli to nebude náhodou, to Maky nebude ten. Já jestli nevím, co myslím, to je. Jestli spíš myslím, jestli to nebude boss tej odsud jako někde. Mohu mi to dává právě... Já potřebuji, aby si dělal světlonoše, já nemám torčky. Já mám sice stack, ale ono mi to dává blindness, víš? Takže to je jako trošičku jako dost na prd, teda jako, co si budem. Jo, dobrý, tady máme skeletona. On právě dává blindness, takže nám to moc jako nepomůže v tom, že já tady budu dávat teda ty... Jo, Maky. Nevidím. Maky, no. Nevidím. C,
co se děje? Jsem mrtvá? To byl festive creeper. Creeper, který má rád oslavy. Super. Jo, super. To chceš slyšet, no. Já vím. Dobrá, no, tak osvětluju. Znič ty spavnery hlavně. Já se snažím, ale nevidím. Jo. Co tohle to sakra? Amethyst ore, okej. Vypadněte bože. Proč je vás tu tolik? Dobře. Zase další parazitové. Ještě z nich silverfishky, dobře. Okej. Proč je to tady tak náročný? Nemám shina. Ale asi je to všechno, viď? Asi možná. Jo, ale jdeme teda tak u té věci, si říkala, viď? Takže jo. To by měli, jsme měli asi tím a tím směrem. Ono by nás to teďko mělo... Neudělalo to nic, ale... Slyším... Ty... Ty ohnivý, víš, koho myslím. Jo, taky. Víš, do hajzlu, dobrý? Ježišmarja! Ne asi. Mrňací. Umři už! Kolik potřebuješ damage, ty krásu? Ale můžeš mi říct, proč jsou tady všude ty silver fičky? Já právě nevím. A mění se to na tyhle ty mrňavý fialový. Kurňa, co mi dalo damage zase? Lidi... Oni jsou všude! Já na to čumím, co se děje? Oni jsou všude! Hej, fajn jebat. Hele, zničil jsem to a jdeme, jdu to osvětlit a běžím. Tak jo, snažím se běžet taky. Ježišmarja, to je, kdyby se koupal v nich. No, já nechci nic říkat, ale já tam měl teda pěkný poklesy dropů, teda FPSek, jo lidi. Spadla jsem dolů. Ale proč jsou tady nedrbriky? No, to jsem ti právě taky říkal, čím níž jdeš, tak tam potom máš i nedrbriky a všechno, prostě, že to začíná být těžší a těžší, no. Že tam budeš mít jako i laděný do... Šmata, to je silverfishkovej celá, tyjo. Co to je, proč mám úplně asi tak 20 FPSek? Co se děje tam, lidi? Portni se na mě. No, asi jo. Už to lepší? Nevím, jestli to lepší, ale... Proč umíráš? Jo, ty máš poison, veď? No, mám na sobě do furt. Prčíc. To ještě poison. Maky umřel. Je to byla nějaká jedna silverfishka, jmenovala se nějak Infectus něco. Víš? Super. Viď? Jo, lidi, nevím teda, ale mě to přijde tak, tak těžký, že to je až jako neskutečný. Kam to dej zase? No, šel jsem ještě níž. A tady jsou všude pavouci zas ty... Chce se mi tam jít? Ne. Tam nic nechce. Nechce, ale aspoň jsou všechny ty silverfishky dole, nechoď tam. Nejdu. Já ale umřu tady za chviličku pro info, takže... Jo, ryb. Ježišmarja, jdeme domů. Jdem dom. Jako taky to asi, já to vidím. Takže... Lomeno home. Fuj. Lidi, co tohle to bylo? Nevím. Co tohle bylo? Vůbec nevím a nechci to taky vidět. Nicméně, ale co jsme tam tu aspoň teda sebrali. Mám tady nějakou zbraň. Jmenuje se to Swarmer Launcher. A je to z nějakého Fish Undead Rising. Right click to launch a Swarmer at target. Ale potřebuješ nějakou munici. Mám hodně vajíček od slepic. A máme bílý. Máme bílou slepici. Oh, paráda. Já jenom koukám, kde mám ale sebrat ten swarm. Je tady ten swarmer. Fish and the rising. Not eaten, what does it like to taste? To můžeš získat z loot crate-ek. Okay. Nevím, jdu se podívat na toho draka, jak je daleko. jak se mu to podařilo dál, co dát, viď? Dobrý, ještě jo. Ho nevidím. Tak je to snad v pohodě, no. No, nicméně, já jsem získal teda mana steel ingot. Takže máme mana steel ingot. Já jsem získal potom nějaký guardian chestplate, takže se konečně nemůžeš na mě podívat, koukej, jak vypadám. Jo, já jsem ho viděl v té čestce, no. Takové jako vodní, podle mě je to z těch... z toho
Guardian je z toho vodního draka. Aha. Mám takovej dojem. Já bych se možná měl asi najíst, protože mi tady furt neustále klepe srdce. No pak, komu klepe srdce? Už mi doklepává. No. A jak máš teda nějaký ty manuskripty, jsi říkala? Jo, mám jich 6. Tak ji tam hoď. A já to teda hodím zase do té knížky, protože minule jsme lidi zjistili, že teda můžete dávat takhle do té knížky ty skripty a můžete si tam otevírat nový věci. Už máme 22 diamantů a to jsme ještě nebyli těžit. Dobrý, ne? Dobrá ráda. Ok, hele, takže Fire Dragon nebo Ice Dragon, co bys jí chtěla? Asi je to na tebe. Asi toho Fire Draka tam dám. Dobře, pak je tady nějaká Blood Alchemy, Dead Worms, něco, že nějaký mrtvý červy. Co tam je dál? Pixies. Ale dostala jsem Poison Arrow. O, to je fajn. Já se dám Pixies. Sirény. Jsou sirény. Budou tě volat k sobě. Dobře. Ne? Ne. Ale proč mají naši psy taky ten weakness? Já nevím, hlavně mě by spíš zajímalo, proč furt my máme ten weakness. To je jak u dementu, já nevím, proč ho furt máme. Je to divný. Nevím. Hele, nicméně, koukneme, Pixies. Máme tady výly v tomhletom modpacku. No máme, jsou tamhle vzadu, jak jsem tam byla, v tom takovém, kde jsou sami upíři. Tady teda koukám, že výly většinou teda neútočí na, no, jako na kohokoliv. No jasný. Pak, ale když jako seš nějaká velká jako stvůra, tak když tak na tebe asi zaútočej. No. A moc rádi kradou věci od lidí. Ano. Takže se nesmíš na ně koukat. Pokud se na ně budeš koukat, tak ti něco ukradnou. Čorknou ti věc. Ano. Jasně, a dropne ti to akorát, pokud jí zabiješ, no, chápeme se. Jasný. Nicméně, myslím si, že můžeme i ochočit. Aha, tak dáš vím. Je do té sklenice, myslím. No, do toho domečku, ne? Ne, ten domeček, to je jejich. Aha. Jasně, tak to tím pádem ne. Jsi ale koukám. Takovou... No, most pixies live in small hovels, jako v malých baráčkách. No. A produkujou nějaký takzvaný pixie dust. Jo, takový růžový prášek to je. No. A může být od nich teda jako by zpracován ve velkým tím, že je zabiješ. Ty víly. A nebo, že je dáš do té nádoby, jak jsi říkala, do té no. baňky. A každý 3 dny dostaneš z toho ten dust. Yes. Nicméně ten dust, k čemu se teda dá dát, tak můžeš si vytvořit nějaký speciální jako jídlo, který se jmenuje ambrozie. No. Když tu ambrozii teda skonzumuješ, tak ti to přidá hodně, ale opravdu hodně srdíček. No. A zároveň ti to přidá dost velký množství nějakých efektů, jakože budeš hodně jako nadpřirozeně silná, víš co. No. Což je docela dobrý, jako si myslím. A nebo si s těma výlama můžeš skamarádit, koukám no. tady na to, tím, že jim dáš koláč. Koláč. Nebo dort. Jo. No. Stačí, když to k ním hodíš a oni jakoby by k tobě měli asi jít. Prostě já, máš nalákat. Jo, koukám tady na to, že by za tebou měli furt jít. Asi furt i chodit. Nevím, jestli za tebou přímo budou totálně furt chodit. No, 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 no. Zatím, kdo jim to teda hodil. A jo, tady vidím, že when befriended, jak jasně, když to bude tvůj kámoš už, tak můžou za tebou teda chodit. Nebo můžeš jim asi dát příkaz, aby teda jako stáli na místě. A podobně. Což je docela dobrý. A dá ti to bonusový efekt, když je budeš mít kolem sebe. Aha. A já teď koukám ještě na toho Fire Draka, jestli tady teda něco ještě je, že by nám něco pomohlo. Sneaking Ancient Crypt, jasně. Tady jako jsou jeho útoky, co vlastně on všechno dělá. Vlastně co i dělá, že krade ovce dokonce. To bych teda nevěděl. Tady jsou různý jeho barvy, který on může mít, jeho každý jeho stage a jako nevím, no. Mám menší problém. Co? Zase jsem získala to Rotten Egg.
A no. Tak jsem ho použila a nám se z toho vylíhly 4 ty slepice velký. A to je špatný? To jsou ty, co tě zabíjej. Aha. Z jednoho balíčka 4. Aha. A to jsou mrňavý. Jo, jsou malinký. Počkej, nedají se nějak ochočit? No pak jo. No tak aspoň ho bude moc rychle ochočit, ne? No jasný, pokud tě nebude štvát, že tě furt zabíjej. To je hustý. Jak to umrňavý. Ale z jednoho vejce. Z jednoho vejčka 4. Jo, to je docela jako zajímavý, že z jednoho vejce takhle dojela 4. Dobrý lidi, takže tady bych to asi dneska ukončil, že jsme udělali jako vlastně, ne že spoustu věcí, ale objevili jsme zase nový věci, minimálně jak už jenom z toho bestiáře. Jinak, pokud se ptáte teda na questy, tak kdy jsme dneska moc neudělali, tady mám akorát questík, že Playing God to Maki udělala. Maximálně jsem, dostal jsem emeraldové jablko. Unlock Blooded Villager Traits or Cure Zombie Villager. Tak to je dobré. No a vlastně se mi tady budeme i quest Undying Heart. Já dostala jsem Vampire clonu. Ok. Mám takový jakože pláštík. Pláštík. Ok. A ještě počkej, tady mám jo, Rotten Egg si můžu jaký splnit. Aha. Loot Reward. Co to je? Právě z toho jsem dostala ten pláštík. Hele, koukej. Lesaš, ukáž. Mám hůl. Hustý. Right click to some... Já můžu někoho summonout. Já jsem právě dostala tohle. Koukej. Jo, vidím, ty máš hezký plášť. Jak super rodina. Superman. Super Maki. No jasný. Koukej Maki. Co to je? To je můj nový kámoš. Tak to je humus. Počkej, bude chodit za mnou? Jo? Očividně jo. To je můj nový kámoš. Ježišmarja, co to... Jmenuje se Lil Such. A... On prostě dojem, že on prostě bude jako v uvozovkách chránit. Podle mě to je jenom slime, to jakoby... jak to říct, ochočenej. Že jo? Jo, v podstatě asi jo. Ježiš, to je kravina. Takže takováhle hůl, která mi dá vlastně kontrolu nad nějakýma slimama. Ježiš, tak to je hustý. To je hustý lidi. OK, a ještě něco tam máme, něco, nějaký questy jsem tady neudělal. Jasně, tady mám teda loot reward další. Bottomless provisions, to je co sakra. Replenish hunger triggers automatically when bound to a wand on your hotbar. Co? Dobře, no, bubble charm, dobře, počkej, tak to dám sem. Jo, on mi to automaticky bude dodávat teda asi hunger. Jo, koukám, že on teďko ten Lil Such umřel, hele. Do prčic. On umřel, ten já můj jsem kamarád. Já jsem omylem dvě ty slepice pustila. Ne. Dej se jich zmetek. To příště Maki nedělej. Já jsem je omylem, že jsem jim to chtěla zvětšit. No jasně, to chápu. Já je zabiju. Jo, zapije. Jako co s tím? Stačí nám dvě. A pak tady mám, koukám, že nějakou helmu, že jsem získal, taky docela zajímavá, nějaká chytinová, okej, okay. Kolik má? 3 a 1,5, to je 3 a 2, no tak je trošičku horší, ale je to zase z toho modu, no. Takže ale pak... jedna je zpátky. Chyba i zpátky. Tak trochu jako jsem jí tam to přizabila. Dobře. A druhá je taky zpátky, to je dobrý. Jsou tam všechny. Paráda. Že oni vyskočí dva blok, ne jeden blok vyskočí. Já myslím, že tam jsou dva totiž. No nic. Jo. Jinak mi nějak napadlo, že bychom se potom někdy mohli zaměřit na ty krysy. Protože co tak vím, tak ty krysy by měly být asi dělaný tom stylu, že by vlastně oni mohli dělat všechno automaticky za nás. Mm-hmm. Jako třeba rozstřiďovat věci v čestkách, nebo třeba kopat za nás nějaký věci a takhle. No jasně. Což by mohlo být docela fajn, že by jakoby obstarávali hodně věcí pro za nás. To by mohlo být dobrý. Jo, jako proč ne? Koukám ještě raz ty heč, to můžu taky tady splnit, to Maki asi získala předtím. A myslím si, že asi máme všechno, co jsme jak nějak plus minus chtěli tady splnit. Já si myslím, že taky. Rusty Farmer's Metok, to sakra je, co zase? Jinak sbírám ti hezky peří a našípy. Dobře. Tak super. Tak jo, to bude tím pádem lidi všechno asi. Uvidíme se zase příště v pátek u Maki na kanále. A mějte se zatím. Čus. Čus.